Vítejte u dalšího bestování. Dneska bez montérek, protože je zima na krku. A to je ideální čas pro plánování, což znamená, že si můžete vybrat, která že dlažba se bude hodit nejlépe pro váš projekt. V dnešním plánování se zaměříme na typy povrchů dlažby. Ty se dají rozdělit do dvou skupin. První skupina je ohledně ošetření povrchu dlažby a druhá je, co se týče vzhledu. Oba druhy úprav se dají mezi sebou kombinovat, tak jak daná dlažba nabízí. My se dneska stručně zaměříme na to, jak postupovat při vašem výběru, aby to bylo pro vás co nejjednodušší. Pojďme se zaměřit na první skupinu a to je typ ošetření povrchu. Betonová dlažba BES nabízí celkem tři. Základní, UV a Ultra UV. Základní, s nímž se setkáte u povrchu se vzhledem standard. Jde o to, že do základní směsi jsou přidány takové příměsi, které zvyšují odolnost vůči vodě, mrazu i chemickým rozmrazovačům. No a díky tomu máte zajištěnou daleko snazší údržbu. To znamená, že se na ní drží méně nečistot. Dalším typem povrchové úpravy je UV. S ním se setkáte u povrchu se vzhledem sametový a také antiko. Dlažba díky této úpravě bude odolnější a také se zvýrazní barvy. Třetí skupinou povrchové úpravy je Ultra UV a s ní se setkáme u vybraných dlažeb, jako je Best Beleza, Best Bellissima a Best Bohema. Ultra UV je luxusní povrchová úprava, která vám zaručí maximální odolnost, zvýrazní barvy a také dodá dlažbě vynikající lesk. Při této úpravě se nanáší na základní povrch hned několik vrstev laku, ty se pak následně vytvrdí UV zářením. Takové ošetření dodá nejen lesklý mokrý efekt, ale hlavně zaručí maximální odolnost i proti mechanickému poškození. Případné škrábance na dlažbě navíc kdykoliv opravíte pomocí speciální politury. Velkou výhodou této povrchové úpravy je také snadná údržba. K očištění takové dlažby potom stačí jenom voda, kartáč anebo tlakový čistič s tlakem 100 barů. Pokud budete vybírat podle vzhledu povrchu, tak těch je ještě víc. U běžné dlažby se setkáte s těmito standard, reliefní, sametový, inspiro, antiko, metropol a ostařený. A pokud vybíráte dlažbu terasovou, máte na výběr z těchto možností. Standard, reliefní, tryskaný nebo vymývaný. O těch byla řeč už v jiné epizodě bestování, kdy šlo o terasové dlažby. Pojďme si teď jeden po druhém představit. Jako první si vezmeme na paškal standard. Základní povrch, který se používá zejména u skladebné zámkové dlažby, zachovává přirozenou drsnost kameniva a nabízí hned několik barevných variant. U všech se můžeme spolehnout na to, že odolají UV záření a dlažba vám pak nikdy nevybledne. Další vzhled je sametový. Pokud dáváte přednost jemnější struktuře, sametový povrch vám nesmí uniknout. Jeho povrch je totiž uhlazený pomocí kartáčů a díky tomu není tak drsný a vypadá naprosto elegantně. Další povrch – antiko. Dlažba s tímto povrchem je vždy originální. Hrany povrchové vrstvy jsou totiž nepravidelně sražené a dávají tak dlaždicím dobový vzhled. Díky leštění hedvábným lakem a vytvrzení UV záření se můžete spolehnout na opravdu vysokou odolnost a živé barvy. Teď trochu přistaříme, neboli ostařený povrch. Ten je ideální například na stavbu zápraží na chalupě. Jednotlivé kameny jsou ze všech stran ostařené a jejich hrany jsou tak nepravidelně sražené. Vypadají jako původní součást venkovských chalup. Jako další si pojďme odhalit metropol. To je povrch, který pracuje s odhaleným kamenivem, které se odhaluje pomocí otryskání ocelovými kuličkami. Dlažba tak získá originální vzhled, je drsnější a má lepší protiskluzové vlastnosti. Ještě nám zbývají celkem tři vzhledy. Tryskaný, reliefní a vymývaný, ale ty jsme si představili už v bestování, které bylo o terasových dlažbách, tak se na něj můžete rovnou podívat. A nesmíme zapomenout na revoluční strukturu dreno. Díky této dlažbě se vsákne 100% vody do země. Je vyrobena ze speciálně navržených receptur nášlapného a jádrového betonu, které spolu zajišťují extrémní vsakovací schopnosti a zajišťují přirozený odvod srážek za zpevněného povrchu do podloží. Pozor, pouze u vybraných dlažeb, jako je Klasiko, Bellissima, Karo a podobně. Povrchy máme představené a teď jak s tím naložit, neboli jak si správně takový povrch vybrat.
Pokud čekáte univerzální poučku, která vám pomůže a rychle usnadní váš výběr, jste na omylu. Ale přesto si pojďme ukázat několik zajímavých tipů, jak se v takovém výběru podle povrchu zorientovat. Rada číslo 1. Dlažba musí vždycky ladit s okolím vašeho domu. Tedy jednou z věcí, kterou většina lidí řeší při výběru dlažby, je její vzhled. Netýká se to jen barev, ale i povrchu. Je totiž rozdíl, jestli hledáte betonovou dlažbu k právě zrekonstruované venkovské chalupě nebo na terasu moderní vily. Zatímco k vesnickým stavením se hodí například ostařený povrch evokující původní dlažbu, na nové terase spíše oceníte lakovaný povrch zvýrazňující barvy. Promyslete si proto, kde dlažba přesně bude a jak by měla vypadat, aby nádherně ladila s okolím. A je tady rada číslo 2. Dbejte na odolnost, a to zejména na terase. Každý přece jenom chceme, aby nám dlažba vydržela co nejdéle ve stavu tak, jak jsme ji položili. Jsou ale místa, kde můžeme udělat určitý kompromis. A to nemusíme připlácet ani za to nejlepší ošetření. Pokud vám například vypadne telefon z kapsy, který odštípne roh dlaždice třeba v garáži nebo u garážového stání, je to daleko menší problém, než kdyby vám spadl přímo uprostřed terasy, kam vodíte návštěvy. A takto se to odštíplo. V případě užitkových ploch a podlah si tak vystačíte se standardním povrchem nebo základním lakováním. Na místa, kde si chcete užít příjemné posezení u kávy, ale raději využijte lakovaný povrch vytvrzeným UV zářením. Zaručuje tak maximální odolnost a pokud se na dlažbě objeví škrábance, upravíte je speciální politurou. Venkovní dlažba tam musí také odolat mrazu a povětrnostním podmínkám. Veškerá dlažba BEST je proto mrazuvzdorná a neublíží ani chemické rozmrazovače. A když sáhnete po lakované dlažbě vytvrzené UV zářením, odolnost proti povětrnostním podmínkám ještě zvýšíte. A je tady rada číslo 3. A to je pozor na uklouznutí. Přece jenom nikdo nechce takovou dlažbu, kdy prvně trošku zaprší nebo napadne první vrstva sněhu a hned jedete jak namydlený. Přesněji tedy nechceme dlažbu, která hned po první přehánce se promění v kluziště. Proto jsou všechny dlažby BEST v té nejvyšší protiskluzové třídě T4 velmi bezpečné. A to ani za vlhka se nemusíte obávat uklouznutí. Proto byste do míst, kde bývá často mokro, měli raději sáhnout po dlaždicích s hrubším povrchem, tedy například stryskaným či vymývaným. A taková dlažba se hodí například i k bazénu. No a konec konců rychlý úklid, ten ocení každý. Je tady rada číslo 4. Veškerá venkovní dlažba BEST obsahuje vodoodpudivou a utěsňující příměs, proto ji snadno očistíte prakticky od jakékoliv běžné špíny. Jenže co například takové skvrny od oleje nebo od uhlíku z grilu? S těmi to může být daleko horší. Do míst, kde taková špína hrozí, proto zvolte dlažbu s lakovaným povrchem vytvrzeným UV zářením. I nejagresivnější nečistoty tak zůstanou na povrchu. Snadno je očistíte tlakovou vodou a nemusíte se ani při úklidu ohýbat. Když to celé shrneme, je ideální vybrat dlažbu takovou, kdy povrch je přizpůsoben místu jejímu použití. Na terasy jsou ideální lakované povrchy ošetřené UV zářením, které dobře vypadají, jsou vysoce odolné a snadno je vyčistíte. Okolo bazénu oceníte dlažbu s vymývaným či tryskaným povrchem, která má ty nejlepší protiskluzové vlastnosti. Na zápraží u chalupy oceníte ostařený povrch, který podtrhne vzhled stavby. A u parkovacího stání se vystačíte i se zámkovou dlažbou se standardním povrchem. Doufám, že teď už ve výběru, co se povrchu týče, máte jasno. A přece jenom, kdybyste si nevěděli rady, stačí vyrazit na vzorkovnu, kde se vám zaměstnanci budou určitě věnovat a s výběrem vám pomohou. Mají otevřeno i přes zimu, což je pro výběr vaší dlažby ideální a otevírací dobu najdete na best.cz. No a protože se blíží konec roku a hlavně Vánoce, přeji vám co nejkrásnější prožití svátků vánočních. A taková dlažba může být i docela pěkný dárek pro rodinu. Co myslíte? A u dalšího bestování, ahoj!